kapacity věnované dostupnému bydlení, sociálnímu bydlení, to je skutečně téma na dlouhé hodiny, takže já se sám pokusím umíkat, aby se vešel do toho stanoveného času. Takže současné problémy bytových družstev, jenom v úvodu Svaz českých a moravských bytových družstev sdružuje 641 družstev a společenství. Prostřednictvím tohoto svazu je vlastně spravováno zhruba 650 tisíc bytových jednotek v České republice. To znamená, náš svaz patří vlastně k největším organizovaným správcům bytů a nebytových prostor v České republice. Ve svém úvodním slovu jsem se zmínil a zaznělo to dnes několikrát, že první družstvo vůbec vzniklo v roce 1847. První bytové družstvo, tak jak je vlastně známe dnes, vzniklo v roce 1903. Teď k tomu tématu, který je tady otevírán, a sice zásadní problémy, které bytové družstva trápí. Problematika vymáhání dluhů vznikajících při užívání bytů, to je obrovský problém. Já tam mám potom několik fotografií, kde vám ukážu, jak mohou dopadnout bytové domy, kde se tato problematika neřeší. Soužití s nepřizpůsobivými spoluobčany, opět velký problém. My, když se snažíme nazývat problémy tím pravým jménem, narážíme na problém, že se nelíbí, když říkáme, že problémy způsobují nepřizpůsobiví občané. Z pohledky veřejné ochránkyně práv je to slovo urážlivé, takže hledáme jiné termíny a my jej nacházíme a hovoříme už ne o nepřizpůsobivých, ale hovoříme o občanech bez kompetencí z bydlení. Zkrátka, bojíme se toho a ty problémy nenazýváme pravými jmény. Nové právní předpisy, nový občanský zákoník, zákon o obchodních korporacích, opět velká témata, kde jsou obrovské problémy k řešení. Uvedu třeba jeden za všechny. Naše velké plzeňské bytové družstvo má 13 000 členů a současná právní úprava hovoří o tom, že pokud budeme chtít změnit stanovy v té části upravující členská práva a povinnosti, tak musíme získat 100% souhlas. My, když jsme jednali s některými poslanci, tak jsme říkali, a já jsem pokládal otázku, dovedete si představit, že se zvu na stadion 13 000 členů, všech 13 000 do jednoho přijde a všichni mi jednomyslně odsouhlasí tuto potřebnou změnu, to přeci v praxi vůbec nemůže fungovat a my víme, že se 100% účastmi mají problém i malá družstva, kde družstvo rovná se dům a obecně se setkáváme s tím, že lidi nemají zájem a chuť spravovat společný majetek. Když se v podstatě privatizoval bytový fond družstev, tak se myslelo, a teď to všichni budou mít v osobním vlastnictví, teď se konečně o ten svůj majetek začnou starat. Opak je pravdou. Lidé se nám zavírají do svých bytů, nechodí na schůze shromáždění vlastníků a my v podstatě dennodenně řešíme, že společenství vlastníků jsou neustášení schopná a v podstatě chod těch právnických osob v domech, které vznikají ze zákona a ti vlastníci bytů se nemohou svobodně rozhodnout. Oni zkrátka jsou donuceni a stávají se členy právnické osoby a za závazky této právnické osoby ručí ve výši svého spoluvlastnického podílu. Nejasnost a nejednoznačnost některých ustanovení, já tam uvádím některé problémy, kdy sami právníci, sami notáři vlastně neví, jak některé problémy řešit. My se setkáváme s tím a zase příklad z Plzně, když jsme řešili problematiku, jestli se změny stanov mají odehrát za přítomnosti notáře, tak jsme oslovili všech 10 soudců na našem krajském soudu a připadal jsem si jak reklamně. 8 z 10 soudců to řeší jedním způsobem a ti dva, když by to náhodou dostali, tak by to řešili jiným. To je skutečně neobvyklé, nebo vzpomeňme jenom dva rozsudky vrchních soudů, kdy Olomoucký vrchní soud říká, že účast notáře na změně stanov vlastně není nutná v Praze. Vrchní soud říká, že je nutná. Teď už naštěstí došlo ke sjednocení toho stanoviska a říkáme, že účast notáře
nutná není, ale pozor, už se zase objevuje problematika a notářská komora začíná prosazovat, že by snad notáři opět museli být povinně na všech schůzích, kde se bude hlasovat o změně společenství vlastníků, respektive o změně stavu společenství vlastníků. Já jsem se u tohoto snímku zastavil a vlastně jsem zrekapituloval problematiku a rozsah těch problémů, které tam jsou, takže u těch dalších snímků už budu rychlejší a stručnější. Tady jenom ta specifikace v těch pohledávech jde o to, že vlastníci v domě nemají možnost ovlivnit, kdo se jim do domu nastěhuje. Já říkám, pokud jsem zákonem donucený a stávám se členem právnické osoby a ručím za závazky této právnické osoby, je to problém, ale hlavně já ručím i za dluhy toho případného dlužníka, který se mi v domě ze dne na den objeví a on mi tam promítne jako kometa, rok tam je, zanechá po sobě dluhy a v podstatě je v konečném důsledku zaplatí ostatní spolubydlící. To je obrovský problém, ale slíbil jsem, že budu stručný, to znamená, budeme k dalšímu. Oddlužení v podmínkách bytových družstev. Teď víme, že se připravuje vlastně novela insolvenčního zákona, která má výrazně na pomoci procesu oddlužení. Argumentuje se tím, že každý má právo na restart ve svém životě, ale naše otázka je, proč tento restart toho dlužníka, kterého jsme si nevybrali a my s ním máme vlastně společnou pouze tu adresu, tak proč za něj máme platit jeho dluhy. Tady s potěšením konstatuju, že ostatní svazy, protože není tady jenom svaz českých a moravských bytových družstev, jsou tady i ostatní svazy, takže jsme našli shodu a budeme posílat poslancům společné stanovisko spolu s návrhy, jak tento problém případně řešit. Tady jenom mapa exekucí vidíte, že v podstatě na každého desátého občana dopadá exekuce, řada z nich jich má několik. Ty tmavší místa, vidíte, to jsou ty zmíněné problematiky na severu Čech. Problém je vlastně v tom, že my teď spíše hájíme ty vlastníky a v podstatě ptáme se, kde jsou ta práva těch ostatních řádně platících spolubydlících v domě. Občanský zákoník, tady jenom říkám, že sice teoreticky občanský zákoník připouští možnost nuceného prodeje, ale zatím tento paragraf, toto ustanovení v praxi nebylo ještě použito. Soudní a přestupkové řízení trvá velmi dlouho. Případ 3 roky řešíme spor s dlužníkem, jeho dluh už je 350 tisíc, ale když jsme u soudu, máme pocit, že my, družstvo, jsme ti špatní a že v podstatě chceme dostat toho člověka do problému. On se ale o něj dostal sám a nemůžeme chtít, aby jeho dluhy hradili všichni ostatní. Ze strany svazu existují jakési návrhy řešení, které jsou zde uvedeny. Nebudu se jimi dále zabývat v rámci tedy času. Mohli bychom si vzít inspiraci ze zahraničí, kde ta problematika samozřejmě je řešena jinak, ale bohužel tady dochází k tomu, že opět naši poslanci se snaží vymýšlet něco, co už bylo někde jinde vymyšleno a co by jinde funguje. Já jsem se tady zmínil, že známe a navrhujeme řešení, ale že se bojíme nazývat tu problematiku pravým jménem. Jsem se zmínil, že nepřizpůsobivý občan je problém hraničící dokonce s trestným činem a řeší to konkrétně největší bytové družstvo v České republice Krušnohor, který si dopisuje s paní ombudsmankou a obhajuje se, že slovo nepřizpůsobivý občan neuráží žádnou skupinu lidí, že to je obecné pojmenování lidí, kteří si neplní své povinnosti. Kam až to může vést? Janovské sídliště začínalo původně, že tam bylo 7% občanů a všímejte si, že už používám bez kompetencí bydlení, abych taky nebyl nařknut, že se dopouštím něčeho nepravého, což byl zvladatelný podíl v okamžiku, kdy ten problém se, nebo to procento se dostalo na 25% neplatících spoluobčanů, spolubydlících, tak nastala katastrofa a problém a v podstatě došlo k vyklizení toho bytu a ten dům je v podstatě na zbourání. Tak to vypadají domy, kde bydlí
platící občané. Je to z Jamašského sídliště. Takže vidíte standardní bytový dům. Ale toto už je ten dům, kde se stěhovali občané neplatící ze všech různých koutů republiky. A vidíte, takto vypadají panelové domy bez bydlících. Šestivchodový dům ke zbohrání, totálně vybydlený. Takto vypadají byty dříve první kategorie. Prázdná výtahová šachta, zřejmě se chtěli ohřívat. Spálili. Takže ptám se, opravdu chceme rezignovat na řešení těchto problémů a budeme před nimi uhýbat. Problematická ustanovení občanského zákoníku, když jsem se zmínil o některých těch problémech, probíhají teď samozřejmě jednání a ve spolupráci s ostatními svazy se snažíme to komunikovat. Ne vždy, ale je ze strany dotčených orgánů i poslanců naše snaha vyslyšena, ale nevzdáváme to. Tady už jsem se zmínil některé nejednoznační výklady některých ustanovení. Zmiňoval jsem se, že různě přistupují různé rejstříkové soudy a my se s tím bohužel setkáváme dnes a denně. Toto je svět, který se věnuje tomu problematickému ustanovení. Já jsem se o něm zmínil v úvodu, a sice 100% souhlas u velkých bytových družstev je v praxi nereálné. Byla připravována novela, všichni známe asi pod názvem Tejcova novela, která ale z důvodu blížících se voleb spadla pod stůl, takže jsme opět na začátku. Tak a tady se blížím k posledním slidům. Zmínil jsem se o tom v úvodu, že problematika dostupného bydlení, sociálního bydlení je téma samo o sobě, které by si vyžádalo dlouhé a dlouhé hodiny samostatné konference. Víte, že ta sociální politika nebo bytová politika v České republice je v plenkách a stále nám chybí potřebná legislativa. Jeden zákon nemůže obsáhnout tak širokou problematiku, protože musíme rozlišovat dostupnost bydlení a sociální bydlení. Vím, že některé strany již to mají ve svých návrzích a chtěli by jít spíše tou cestou dostupného bydlení, to znamená ne, aby někdo nám nabral ruku a chtěl od státu dotace, ale aby se sám svým chováním přičinil k tomu, aby dosáhl na dostupné bydlení v té odpovídající kvalitě. V podstatě závěrečná rekapitulace, když jsem o tom hovořil, je nezbytné provést revizi bytové politiky, která se vlastně nemůže zaměřovat jenom na řešení aktuálního stavu bytové nouze, ale musí zajistit úplnou funkci trhu se sociálním aspektem na mladé rodiny a seniory. V tom předchozím snímku jste možná zaregistrovali, že v určitém smyslu má problémy s bydlením až 40% populace v České republice. Zmínil jsem se, že jeden nástroj tuto problematiku nemůže vyřešit, i z toho důvodu vlastně stále tu bytovou politiku nemáme ucelenou. Bude nutné v podstatě si i přiznat problematiku těch vyloučených lokalit, abychom nehledali nějaké náhradní pojmenování pro to, co se vlastně děje v těch domech, a abychom pro to našli nějaké řešení. A při té tvorbě toho dlouhodobého programu, který určitě přesahuje daleko horizont jedné vlády a musí procházet napříč všemi politickými stranami, bude nutné i řešit kompetenční spory mezi jednotlivými ministerstvy, které v tom sami nemají jasno, a i toto je vlastně problém k dlouhodobému řešení. O rezoluci OSN jsem se tady zmínil a deklaroval jsem i ochotu všech zástupců svazu spolupodílet se na koncepci a vytváření nové bytové politiky. Takže tady ještě zmínka z plzeňského semináře podobného, kde byli i zástupci magistrátu města Plzně a chlubili se, že vlastně mají vyčleněnou nějakou lokalitu, kam mohou umisťovat sociálně potřebné. Chlubili se, že jim mohou nabídnout v odůvodněných případech
případech nájem od 50 Kč za metr čtvereční. Já jsem argumentoval, ale naše současná bytová družstva a naše byty v Plzni postavené na bázi družstevního principu, když budeme říkat, že tvorba fondu oprav plus teda poplatek na správu rovná se jakémusi tomu nájmu, protože všechny ostatní zálohy jsou zúčtované a jsou vlastně službami, které si každý hradí, tak my nabízíme bydlení daleko levněji. Navíc forma družstevního bydlení je velmi mobilní a v podstatě je i vhodná pro třeba mladé rodiny nebo pro ty, kteří se ještě nechtějí natrvalo usídlit nebo naopak často mění své bydliště, protože proces převodu družstevního podílu je administrativně velmi jednoduchou záležitostí. Žádné znalecké posudky, žádné kupní smlouvy a vyřídíme to vlastně vše velmi rychle. A ještě poslední závěrečná zmínka, problematika nové družstevní výstavby. Začínají se objevovat v dnešní době první vlaštovky a staví se nové družstevní byty. Zatím je to hlavně asi na území města Prahy, ale jsou i jiná menší města, která už začínají uvažovat o tom, že zahájí novou družstevní výstavbu. Takže z mého pohledu budoucnost buď standardních bytových družstev, anebo družstev, řekněme, přívlastky, ať už sociální, stabilizační, takže budoucnost těchto družstev tady nepochybně je a uděláme pro to vše. Takže s malým překročením jsem dodržel ten časový harmonogram a děkuji vám za to.